Se mnou ve studiu je předseda společnosti Ferdinanda Peroutky, novinář Martin Groman. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste tady, protože zítra je výročí smrti Ferdinanda Peroutky, který umřel 20. dubna 1978 v New Yorku. Vy máte spoustu zajímavých věcí doma, několik beden, artefaktů a tak dále. A máte jednu věc, kterou vám závidím, to je dýmka Ferdinanda Peroutky. Jak se to k člověku dostane? Dostane se to tak, že mu to daruje Slávka Peroutková, protože jsme se léta znali a nějak usoudila, že bych dýmku měl mít doma, takže mám. Že vy jste ten typ, který to má mít. Kouříte z ní? Kouřím, já jsem dokonce asi podezíral některými, že to je pozorství, protože předseda společnosti Ferdinanda Peroutky a kouří dýmku je to přesně naopak. Já jsem v 18. na tajněčku začal kouřit dýmku a já neumím šlukovat do dneška, takže jsem zůstal u dýmky. A když jsem scháněl nějakou literaturu, tak jsem našel knížku na obálce s pánem s dýmkou, koupil jsem si, no o dýmkách to nebylo. <laughs> Jste předseda společnosti Ferdinanda Peroutky. Každý rok vlastně v předvečer tohoto úmrtí se scházíte na Vyšehradě u Peroutkova hrobu. Dnes večer tedy také nebo později? odpoledne. Co se tam děje? Ono to je spojeno se společností Bratří Čapku, protože zároveň na konci dubna 45 zemřel Josef Čapek, takže nejprve se sejdeme u pomyslného hrobu Josefa Čapka, tam si připomeneme jeho. Dneska to bude ještě navíc takovou zastávkou u hrobu Olgy Šajnflugové, protože je 50 let od její smrti a nakonec tedy postojíme u hrobu Ferdinanda Peroutky. Někdo tam má vždycky pár slov, není to nic dlouhého, patetického. Tentokrát ta slova napsal Petr Pidhart, člen našeho, našeho společenství, ale bohužel nemůže přijít, takže je přečtu já a v tichosti se zase rozejdeme. V čem to je důležité, takovéhle setkání? Je to důležité v tom, že si toho člověka připomeneme, že tam prostě jsme v tu chvíli, že to není tak, že si někdo vzpomene doma, což může být stejně intenzivní, stejně dobré, ale to, že se musíme vypravit, že konáme tu pouť k tomu hrobu, na to místo, tak to už je nezbytnost a už to sebou prostě nese tu nutnost si na toho člověka vzpomenout, myslet na něj a myslím si, že to patří k takovým výročím. Ferdinand Peroutka, Martin je předsedou společnosti Ferdinanda Peroutky, leco jsem si o něm přečetla, také jsme se spoustu věcí na škole učili, byl rozhodně individualitou, již na škole, ale byl individualitou v uvozovkách s mravy nezákonnými. To by mě zajímalo, co to na tehdejším vysvědčení takového žáka vlastně střední školy znamenalo. Já myslím, že ty mravy nezákonné by dneska měly jako všichni žáci. Měřeno tehdejšími pravidly. Perotka byl individualita v době, kdy to vůbec nebylo běžné, kdy vlastně být osobností v tom mladém věku studentském, i když to vždycky ke studentům patří, tak projevovat to veřejně bylo do jisté míry avantgardní, bylo to odvážné. A on byl individualita třeba v tom, že odporoval těm učitom, že s nimi nesouhlasil, že říkal své názory. On byl velice už jako mladý člověk sečtělý, vzdělaný a ono se to ukazuje, my jsme třeba teďkom nebo kolega Martin Sekera při práci na peroutkových spisech, kterou tak pomalu rozjíždíme, tak zjistil, že existuje v pozůstalosti Egona Ervina Kiše dopis z roku 1907, kde mu píše mladý Ferdinand Peroutka, že by chtěl být novinářem, a jestli by pro něj Kiš neměl nějaké místo v redakci. No jo, a tom Peroutkovi je 12. Tohle je to, co myslím tím, že byl individualita. Prostě on ve 12 letech věděl, věděl. že bude novinář. A ne, on, on, to prostě fakt věděl. A to rovnou šel na Kiše, prostě největší hvězdu té doby. Takže co chcete jako větší důkaz. Šel za kovářem, to je jasné. <laughs> <Tak>. <laughs> My víme, co Peroutka napsal, jak odešel do exilu, co se dělo za války a tak dále, ale co Peroutka za první světové války? To nevíme a vědět asi nebudeme nikdy. Právě v souvislosti s těmi spisy, o kterých tak jako uvažujeme, připravujeme je zvolna, tak Martin Sekera se vydal i do Mnichova, protože Peroutka utekl před odvodem do rakouské armády, prostě regulárně dezertoval. A Pobýval v Německu, pobýval v hodě v Mnichově, prý tam psal nějaké scénáře k filmům nebo něco takového k němým filmům. Ale Martin Sekera se tam vypravil, aby dohledal v archivech jakoukoliv stopu v tehdejších německých novinách, kdyby tam byl. My známe pseudonymy, které používal později třeba Antokolsky nebo jméno své matky jako Kop se podepisoval a tak dále. Takže hledal i tyto věci a nenašlo se samozřejmě vůbec nic. Takže asi tu první světovou válku nikdy nerozkryjeme. On o sobě nemluvil, paměti nenapsal, jenom rozhovory ve svobodné Evropě, ale ty se už pak týkají té první republiky. Nicméně v říjnu 1918 už je Peroutka uh -huh. v Praze. Ano, je dokonce na Václavském náměstí, pozoruje ten dávk, který tam vyhlašuje samostatný stát, ještě nebyla republika, nevědělo se, co to bude, a taky se nevědělo, že to budou Čechoslováci, takže se vyhlašoval Český stát. A on tam pozoroval tu situaci, kdy lidé demonstrují jásají v tomhle případě za dobrou nebo správnou věc z našeho pohledu. A on si tam uvědomil, že to může být i jinak, že tytež lidé mohou já se tady demonstrovat za věci špatné. A nejvíc si to uvědomil, a já ho zcela chápu, v situaci, kdy se to dotklo jeho osobně. Tam prostě všichni zpívali. V zborově se jásalo a zpívalo. A Perutka nespíval, protože prostě na tohle opravdu nebyl. A vedle něj stála nějaká paní a řekla mu, všichni musí zpívat. Tak on nespíval. Tak mu to znovu opakoval. A ten nátlak, že prostě přidej se nebo uvidíš, hmm. zažil vlastně na své, oso na své kůži. A myslím si, že to mnoho z nás pochopí, že jsme to zažili někdy kdy všichni, kdy nás někdo do něčeho nutil a nám se do toho opravdu nechtělo. A on to zažil 28. října na tom Václavák. Perutka napsala několik poměrně zásadních textů. Mě tady v tom rozhovoru doufám zmíníme. Ten jeden z nich se jmenuje Jací jsme. Ten vznikl o pár let později, ale v podstatě vynesl Perutkovi milion na jeho noviny. Ano, ten text je soubor článků, ve finále je to takový velký esej o národní povaze. To je poměrně v Čechách oblíbená disciplína od 19. století, že vždycky někdo napíše knížku o tom, jak jací, jací Češi jsme. Jsou. Hmm. Tak do dneška se to děje. A Peroutka do této řady autorů vstoupil tímto textem, bylo mu něco přes 20, byl už v redaktorem denníku Tribuna a napsal tam tento, tuto sérii. A premiér Švehla na to upozornil prezidenta Masaryka, protože prostě říká, to je zajímavé, ten mladý člověk píše proti vám, on s vámi nesouhlasí, ale zároveň to není e, schazování, není to bourání jenom, je, on chce něco, on, on má nějaký záměr. A to samozřejmě Masaryka muselo oslovit, takže si ho pozval, a po nevíme kolika setkáních mu nabídl milion korun na to, aby si založil vlastní platformu. Tehdy bylo zvykem to, co dneska už se nedělá, nebo respektive to dělá úplně každý díky Facebooku, že ten novinář si měl tendenci založit, ten vrchol toho novinářství bylo založit si vlastní periodikum typu Šaldův zápisník. Hmm. Prostě mít to Václav Černý měl svůj. Potom později tvorbu předal Šalda Fučíkovi Mladému. Jo, tady Masaryk dělá vlastně to tež, dává prostředky mladému Peroutkovi, aby si založil vlastní periodiku, on si zakládá přítomnost. Vrátíme se k tomu textu, který tak zaujal Tomáše Garika Masaryka, k textu Jací jsme. Nadneseně nebo stručně řečeno je to o české národní povaze. Co z toho, co Peroutka tehdy napsal, dodnes platí? Já myslím, že nejvíc platí pořád ta základní premisa, že my se často přeceňujeme, my si často myslíme, že jsme potomci těch, tam to šlo o ty husity, že jo, prostě vlastně Masarykův, si tábor je náš program a tahle hesla a on říká ne, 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 my jsme potomci toho režimu, který byl před námi, my jsme potomci těch zodpovědných rakousko-uherských úředníků a myslím si, že to je věc, která, která, platí i pro dnešek, že se pořád léčíme z té vlastní představy o miláčcích Evropy, o těch báječných sametových demokratech a tak dále. A že pak máme tu tendenci po tom rychlém zvadnutí z té euforie a potom pádu na dno, že máme tendenci se obvinovat i z věcí, které jsme nikdy nespáchali. A že to, tuhle disproporci, jednou vzlet a jednou těžký pád, musíme někde začít vyrovnávat, jinak to bude pořád takhle. Kdy začal Peroutka psát budování státu? Na počátku 30. let, vlastně v situaci, kdy mu Masaryk právě řekl, kolik vám je, on řekl, že mi už přes 30, no to už byste měl udělat něco většího. Teď si vemte, že on má vede politické periodikum týdenní ale možná něco většího ještě udělejte. A on se rozhodne, že napíše budování státu, ale ono to, jak on sám říká, ono to vyselo ve vzduchu. Ono to byla situace, kdy bylo už potřeba po těch deseti letech, aby někdo se zvedl a sepsal historii vzniku té samostatné republiky nezaujatým způsobem, doložil to faktograficky, jak to proběhlo, protože ono vlastně poměrně rychle potom tom říjnu 18 vznikl třeba tady spor, o kterém i ten Peroutka psal samozřejmě, a ten spor se týkal toho, kdo nás osvobodil, jestli za to může ten exil, anebo ten domácí odboj, nebo kdo vlastně, a přeli se kdo víc a tak dále, a bylo potřeba to celé uzavřít, jednou provždy rozhodnout, aby vznikl ten kánon jak vznikl ten stát, aby se k tomu mohli příští generace vracet povedlo se. A povedlo se. Soukromý život Peroutky, ale v té době byl, řekněme, na tehdejší poměry, řekněme, divočejší, dá se to takhle označit? Tak divočejší, myslíte jeho rozvod a manželství nebo jeho bary? Myslím obojí. Myslíte obojí. No tak on se na tom přelomu těch 30. let rozvádí, to první manželství, když z vznikla jediná Peroutková dcera, tak vlastně bylo takové specifické, že ona, ta manželka, ta Marie, bydlela stále u svých rodičů a Peroutka bydlel ve svém bytě a vedl svůj novinářský a bohemský a společenský život, ale manželé byli, ona byla opravdu jako velice pohledná podle fotografií z té doby a když to manželství skončilo rozvodem, kdy ona mu byla nevěrná, takže Peroutka se urazil, poměrně jako na toto to asi byla háklivý. A podal se rozvod, který proběhl i tiskem v té době, takže toto bylo do jisté míry skandální, nijak asi jako obrovsky, ale přece jen skandál to byl. No a ten bohemský život to bylo zajímavější, protože on sám říká a mnozí to o něm potvrzují, že opravdu v těch 30. letech nebo na konci těch 20. let mnoho let se svými přáteli nešli spát před třetí, čtvrtou, pátou ráno. Prostě denně v baru. Jo. A to ne, že by to byl opilec, ale to byla prostě společenská povinnost sedět večer v baru a povídat si o těch věcech. Znáte to z novinářského prostředí? Že prostě... to byla... dejte novináře do hromady je Takže to byl disku, diskusní kroužek, <laughs> nebyla to kalba. Ne, to, určitě, určitě to nebyla jako denodenník, nebyl, nebyl to hašek. On ostatně má historku ve svém životě, kdy jako mladého ho Josef Lada a Jaroslav Hašek vzali na tah po hospodách a končilo to tím, že peroutku nesli. Takže opravdu jako, ne, ha, jako to tento typ Flamendrovství to nebyl. Byla to Barry Est, Elize Lucerna, prostě byl to tento blištivý svět první republiky, ten úplný povrch. On na to tehdy měl ostatně i prostředky, protože byl jeden z nejlépe placených novinářů například té době. Takže to provozoval, ale tam je to třeba hezké, to když vzpomínal Julius Fiert, jeho vydavatel, který říkal, my jsme čekali v baru, až Peroutka dopíše článek. A on přišel poměrně brzo a on říká, no, jako kamarád jsem rád, že jsi tady, ale jako vydavatel se horším, že jsi to odflák. <laughs> Pojďme si Peroutku pustit a bavit se o tom, jakým způsobem vlastně Ferdinand Peroutka psal. Já jsem psal vždycky všechno v poslední okamžik, když už jsem musel. A to ostatně byl takový zvyk žurnalistický, že člověk všechno píše v poslední chvíli pod tlakem nutnosti, že by se k tomu jinak neodhodlal. A já jsem to psal všelijak. A musím říci, dneska, když se na to dívám, tak mě to velmi skormucuje, že jsem to vlastně psal nedbale hodně. Víte, stylisticky. Já bych do dneška stál za všemi těmi fakty, za tou analýzou, které tam byly, ale já bych nestál za tím stylem, jakým jsem to psal, protože byl chvatný velmi. Ono toho bylo tenkrát také dost. poněvadž já musel pravidelně psát každý týden článek do lidových novin, článek do přítomnosti a půl sešitu budování státu. Čili na jeden týden to bylo dost. Takže takhle psal Ferdinand Peroutka, žurnalistu až do poslední chvíle. Přesně tak, to je mimochodem strašně zajímavé. On tady vlastně, ta ukázka je z toho rozhovoru z Svobodné Evropy a on mluví o psaní budování státu, že to psal nedbale. A když napsal první sešit, tedy no první sešity týkající se října 1918, a to psal na počátku 30. let tak mu volal Karel Čapek a říká, Peroutko, to je napínavé, jak to dopadne. <laughs> Takže to nepsal tak špatně, asi když Karla Čapka to jako drželo v četbě. Že? <laughs> Pojďme se podívat na druhou světovou válku. V Matoušově ulici na Smíchově je na domě Ferdinanda Peroutky pamětní deska s nápisem, že odtud musel Ferdinand Peroutka odejít. Poprvé v roce 1939, po, po druhé v roce 1948, poprvé byl odvezen do Dachau. Ale tam byla zajímavá jiná návštěva. Totiž když byl Peroutka přivazen v roce 1943 gestapem zpátky do Prahy, za jakým účelem? To je pro mě asi jeden z nejsilnějších momentů v té biografii. On je v koncentráku od roku 39 do roku 43, někdy na podzim 43 ho přivezou do Prahy a nabídnou mu ale ne, hned, to mě ho nechají trošku vydusit v tom vězení a nabídnou mu, aby psal do přítomnosti. Ta přítomnost vycházela dál i po jeho odchodu. Samozřejmě vedli to úplně jiní novináři, loajální k protektorátu, k říši a psali to v duchu toho, že Češi se mají začlenit do říše, že se mají stát jaksi součástí té nacistické, toho nacistického státu. A to bylo strašně neúspěšné, nikdo to nečetl. Demonstrativně to Češi nečetli dokonce. A Peroutka byl lámán k tomu, aby začal do toho psát třeba o Havlíčkovi nebo o krásách české krajiny, ale aby tam bylo to jméno. Prostě ta propaganda Peroutku potřebovala. Tak, ale oni takhle potřebovali i Milenu Jesenskou, té sliboval Emanuel Moravec, že z ní udělá druhou božinu Němcovou a tak dále. To prostě bylo běžné, když ten režim láme ty nejlepší. Potřebuje je. A Peroutka, to v tom, ten výslech, kde mu to nabídli vyloženě, tak se konal až v květnu 44, takže ho tady víc než půl roku drželi na Pankráci a on to odmítnul a je vrácen do Buchenwaldu zeksi s dodatkem návrat nežádoucí. Hmm. Vy jste měl ale k dispozici i dokumenty gestapa, právě které se týkaly výslechů ano. Peroutky. Co je tam zajímavého o ně? Tam je opravdu zajímavé to svádění. Jako oni vyloženě mu nabízeli, jako zítra vás navštíví novinář, který se mezi tím dal zcela na stranu říše a nabídne vám, abyste psal do přítomnosti. Samozřejmě, že vás nenavštíví na pankráci, ale ve vašem soukromém bytě. To je prostě to, co dělali Fučíkovi, to, co dělali všem, tehdy začeným novinářům vlastně nabídka opravdu čisté kolaborace. My tě dneska pustíme, budeš, vrátíš se do svého bytu a teď si vemte, že jste po třech letech, čtyřech letech v koncentračním táboře a že vám tohle nabídno a vy řeknete, že no, se tam radši vrátím. Pojďme se podívat do období Třetí republiky, do roku 45 až 840. Je pravda, že v té době Peroutka už vlastně moc žurnalistou, tím politickým novinářem mít nechtěl? Je, on si dokonce v tom koncentráku ještě ještě před osvobozením si načrtl, aspoň v hlavě, pokud víme, podle jeho denníků, tak si načrtl základní obrysy toho, co bude psát, jaké romány, až se vrátí zpátky. A zvláštní, že si tam načrtl i věci, které pak psal třeba v exilu a které vlastně odrážejí jeho exilovou zkušenost, tak asi je vnitřně proměnil. Ale ty nápady základní měl už z toho koncentráku. Hmm, ale... Ostatně, pardon, on si pak stěžoval za té třetí republiky, když nakonec to novinařinu stejně dělal, tak si stěžoval, že nemá. Ten klid na přemýšlení, jako měl v tom koncentráku. Což je téměř absurdní. <laughs> On měl ještě jednu těžkou chvíli, a to byla vlastně chvíle, kdy odešel do exilu. A tam jsem pochopila, že ta novinařina už taky měla na mále. Měla. A že mu bylo těžko. Bylo mu velmi těžko, protože on odcházel v soukromě svízelné situaci. Odcházel s manželkou Marí, což byla druhá Marie, a ona už v té době byla těžce nemocná, zemřela za pár let v Americe a on samozřejmě nepřipustil, že by ji tady nechal, že by ji nechal jejímu osudu. Prostě přežila válku s ním, v podstatě ona tady čekala tak ji vzal do toho exilu. Ale zároveň od roku 45, protože to manželství nebylo nějak už funkční, tak od roku 45 měl paralelní vztah se svojí sekretářkou Slávkou Fenslovou. No a zase nechat tady mladou dívku, kterou přivedl tímto do neštěstí, tak to taky nebylo úplně vhodné, takže zorganizoval ten přechod tak, že jeden den odcházejí Peroutkovi a druhý den Iránkovi, kteří se obrali Slávku. No a ta STB byla samozřejmě dobře rafinovaná, takže Peroutku odejít nechá, protože co s ním tady? Museli by ho stejně zavřít. No a tu Slávku za, na těch hranicích chytnou. Takže tu tady pozdrží půl roku ve finále a ona unikne přes fingovaný snětek s angličanem, což teda oni by ji drželi i dál. Ale ta situace je taková, že on Peroutka je v Anglii půl roku bez ní a je paralizován regulárně. Prostě neudělá ten projev v BBC, který by měl udělat a říct, tady je nejslavnější český novinář v současnosti, protože musel utéct z toho režimu a takový je to režim. Ne, on tam sedí, mlčí a píše soukromé dopisy, že nic horšího nezažil, než ten moment, kdy prostě je odtržen od té milované bytosti. Slavka Peroutková strávila po boku Ferdinanda Peroutky 33 let. Je to tak, že poslední slovo Ferdinanda Peroutky bylo vlastně křesným jménem jeho milované ženy? Eh, ano, a typické je, že to slovo napsal, že ho neřekl. Protože já jsem si dlouho myslel, Slávka tuto historku vyprávěla celá 90. leta v novinářských rozhovorech a já jsem trošku měl takový podezření, že to je trošku kaširovaná záležitost, že, že to je taková jako hezká historka, že Ferdinand opravdu den nebo noc před smrtí v nemocnici na papírek doktoru Steinbachovi roztřesenou rukou z posledních sil napíše slovo Slávka. A pak když Slávka mi požádala, abych vzal zbytek jejího archivu, což bylo několik baránových beden, rozstřídil to a předal to památníku Karla Čapka na strži, což jsem vykonal tedy, tak jsem tam ten lístek našel. Takže to nebyla kašírovaná historka, opravdu to napsal. To to na vás vypadlo jen tak? Tak Aha. takhle, já vím, že ne, já jsem slyšela rozhovor, co ještě dáme do dokumentu o Ferdinandu Peroutkovi, tedy hodinový. To muselo být velké překvapení. Bylo, no, vypadlo to na mě v podstatě tak, že jsem opravdu, že mi upadla složka s přáníčkama k Vánocům, kde měla prostě Slávka shromážděna spoustu gratulací k Vánocům. A tu jsem odložil s tím, že to vlastně není zajímavé, že nám jsou zajímavé maximálně ty podpisy lidí, jako je Jiří Voskovec, Karel Steinbach, Johannes Urředil a další. Ale že vlastně jinou hodnotu to nemá, takže to do toho archivu půjde, ale jako nestudoval jsem to nějak. A pak mi to, když jsem to dával zpátky do té krabice, tak vypadlo a toto přání jsem zvedl, otevřel, no a nestačil jsem zírat. No, byla tam slávka. Jak by vnímal situaci žurnalistiky současné? Všechno, no. všechno jste přečetl, dáváte dohromady sebrané spisy, asi dokážete predikovat, co by si tak řekl? Já myslím, že by především psal, že by prostě do toho moc nepřemýšlel, že by prostě makal. Protože on, když si vezmete, on psal od těch minimálně od roku 1913, asi i dřív už. A psal až do smrti, s výjimkou šesti let koncentráků, celoživotně dnes a denně, jeho prostě existence je psaní. Takže on by asi něco k tomu přičinil, asi by se mu mnoho věcí na té současné žurnalistice nelíbilo. On byl solitér. Vemte si, že se pohyboval vlastně za první republiky v tisku, který byl stranický, který sloužil. On jeden z mála nesloužil, nemusel sloužit nikomu a když se na nějakou stranu přidal, tak protože on chtěl ne, protože musel. A myslím si, že tímhle by to filtroval dál? Já si myslím, že to je jeden z důvodů, pro které vlastně tady spolu o Peroutkovi už hodinu mluvíme. Vy jako společnost Ferdinanda Peroutky, co můžete udělat ještě kromě toho, že vzpomínáte na peroutku a scházíte se? Tak my především dáváme ročně, každý rok tu peroutkovu cenu, čímž jak si dáváme takovou, snažíme se dávat té společnosti takový orientační body v, tom, v té české žurnalistice, koho stojí za to číst, sledovat, poslouchat a tak dále, koho si myslíme, že je potřeba ukazovat a kdo splňuje ty standardy které by, které by se asi i peroutka postavil snad nemá tohle dělat syndikát novinářů to je věc, která je k debatě. Já si myslím, že role syndikátu by měla být asi větší, než je dneska. Já jsem moc rád, že my třeba spolupracujeme s nadačním fondem nezávislé žurnalistiky, který je naším sponzorem a velkorysím a rozvíjeme různé další aktivity, debaty v knihovně Václava Havla o investigativní žurnalistice, o veřejnoprávních médiích. Chceme letos v listopadu dělat konferenci, mezinárodní dokonce, snad se to povede. A jednou z věcí, o kterých se tam bavíme s tím nadačním fondem je i spolupráce se syndikátem. Oni rozvíjí už velmi nějakou aktivitu společně. My bychom byli rádi, kdyby se jim to podařilo a budeme-li moci na pomoc, tak napomůžeme samozřejmě. Aby ten syndikát fungoval jako opravdu stavovská organizace, která je jistotou v, tom, v té branži. Když je nejhůř, můžete se opřít o syndikát. Myslím si, že tak to má fungovat. A holty je rezidujem 90. let, kdy to prostě tak nefungovalo. No. A na těch žurnalistických školách, vy se tam pohybujete, znáte to prostředí. Už jste tam našel nějakého 12-letého drzého peroutku, který píše Kišovi, že chce být žurnalistou? Tak uh, oni jsou starší než 12 let. Já vím. Ale je stejně jako šokující, že už příští rok tam budou lidé narození v roce 2000. Jo? Takže to je prostě deprese samozřejmě. Ale ne, vážně. Jo, najde se. My jsme třeba byli ročník, kde kterém byl jako Erik Tabery a ten byl jasný od první chvíle, když bude jednou šefovat respektu a že prostě bude ten komentátor. To prostě nebylo překvapením pro nikoho, myslím, kdo ho znal už v té době. Najdou se takovýto studenti, ale vždycky jsou to jednotlivci. Zase jsou to ti solitéři. Nemůžete tu žurnalistiku dělat, jako že máte třídu plnou peroutku a pak si vyberete toho nejlepšího. Tak to není. S Martinem Gromanem jsme připomněli Ferdinanda Peroutku. Jsem ráda, že jste si udělal čas, Martina, ať se Já jsem daří. si ten čas velmi rád udělal, děkuji za pozvání. Lucie Výborná, přeje dobrý den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.